jistou politiku uvolňování toho ekosystému. Protože my jsme viděli, že na začátku byl velký tlak v rámci Xboxu a v rámci Game Passu tlačit na to, aby všechny prostě různý zařízení měly Game Pass. Takže aby se ty Xboxové hry dostaly klidně ideálně třeba na PlayStationu jenom přes základní aplikaci a byla tam a přitom si, když říct v podstatě, jo, když vy na tom PlayStationu nechcete přidat ten Game Pass, tak tam prostě nebudete mít jako ty hry a vydáme si jenom tady sami pro sebe, což už začalo zlehka zavánět takovým tím nezrovna good guyovstvím a podobně vlastně s nějakými dalšími plánovanými tituly, myslím jako třeba ten Indiana Jones, který byl braný, že by měl být uzavřený a zatím stále ještě je, to na tomhle tom se stále nic nemění, ale ten postoj Microsoftu, hej, pojďme to teda možná vážně jako otevřít a dokonce i tím způsobem, že na svojí konzoli přemýšlí nad spuštěním dalších obchodů, takže možná bychom mohli mít Epic Game Store Launcher.